přidali levou ruku, Dust2 nahradil Overpass, také přidali Overwatch a mnoho dalšího. Giveaway je na konci videa. Sponsorem videa je stránka Silver Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlení na jejich úvodní stránce. Na Silver můžete můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Díky, že se spodíval na reklamu a jdeme na to. Valve sníšil celkový bob a přidali nám možnost přázování zbraně z levé do pravé ruky. Tento proces vám ale zbraň znovu natáhne, takže ho nejde využívat stejně jako v CSGO. Takto to vypadá, když někoho spektejtíte. Z třetí osoby to vidět nejde. Nově pokud máte chvíli natáhlý granát, tak vám to ukáže tento crosshair, který vám usnadní házení těžších line upů. Další změnou je, že pokud je zbraň droplá na zemi, tak se jí neukazuje name -tag. Dále přidali ikonku pro jump kill, takže je možné získat novou nejdelší zprávu v kill feedu. Ještě taky přidali scoreboard tabulku do escape menu, takže pokud chcete kiknout nějakého hráče a zapomenete jeho jméno, tak to hned vidíte. Ve scoreboardu ještě udělali novou ikonku pro boty. V buy menu můžete nově sebrat dropnutou věc, která leží na spavnu v buy zone, i když je mimo váš dosah. A ještě vpravo nahoře přidali počet minimálních peněz, které budete mít příští kolo. Dále pár zbraní dostalo své úpravy. Zeus nově dává peněžní odměnu za kill a to 100 dolarů, tak mu zrychlili Movement Speed o 10, Cheshita nově dává 300 dolarů na místo 100 a XMK místo 90 dává pouze 600. Taky mapy se dočkaly svých změn a tou hlavní je, že Dust 2 nám nahradil Overpass. Inferno dostalo rework a to konkrétně budova na midu, střecha na konci banánu a nějaké drobné upravení povrchů. Na ostatních mapách proběhla oprava exploitů a upravení povrchů. Také skiny se dočkali svojí změny a tu první je, že pokud si prohlédnete skin v menu, tak se vám dole ukáže kromě floatu i jeho float kategorie. Valve nám také upravilo dva skiny a to AK Inheritance, kde upravili texturu a USP Jawbreaker, kde upravili texturu, aby lépe odpovídala prostředí, ve kterém se nachází No také konečně přidali tu sticker sale a taky přidali i Overwatch pro ověřené partnery. Zatím jsem ho ale nikde nenašel. Konečně můžete spouštět i lokální servery s kamarády a v demo můžete hýbat kamerou, když je zastavený čas. Toto jsou podle mě ty podstatné změny z dnešního updateu. Můžete mi napsat co se vám nejvíc líbí, za mě jsou to ty servery s kamarády. Tím se zapojíte do měsíční giveaway, více informací máte v popisku. Děkuji Xafonovi za členství Force. Vám děkuji za slednutí a zatím, ahoj!